Firma Rough Rider, podobně jako většina výrobců klasiků a dětkovských zavíráků, dost často používá tyhle ty, jak to říct, motivační nebo vzpomínkový, nebo prostě připomíná legendy. V tomhle případě je to Route 66, legendární stará silnice z Chicaga do LA, a připomíná ho tímhletím pěkným, velmi tradičně vypadajícím traperem. Musím druhou rukou. Click point. A je to speciální kastrovací čepel. Je tady Route 666. Vše, co je potřeba vědět. No. To jsem si předtím ani nevšiml, že střenky jsou s pneumatikovým vzorem, jak jinak. Velmi pěkná, decentní černá, doplněná stříbrnou a krásná krabička. To je hezký dárek, zvlášť pro třeba pro nějakého motorkáře nebo milovníka amerických legend.